Mezistátní vlak Intercity číslo 1059 společnosti Regiojet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica, Split, a Sofia, pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut, bude přistaven ke třetímu nástupišti. The International Intercity Train 1059 to Pardubice, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica. Split, scheduled departure at 5.20 p.m. will arrive platform 3. Mezistátní vlak Intercity číslo 1059 společnosti Regiojet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica, Split a Sofia, pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. The International Intercity Train 1059 to Pardubice, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica. Split scheduled departure at 5:20 p.m. is now arriving platform 3. Nejbližší přípoj směre Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica, Split a Sofia je mezistátní vlak Intercity číslo 1059 společnosti RegioJet, který má pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 1059 společnosti RegioJet směr Sofia. Prosíme pozor, na třetím nástupišti se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti. Prosíme pozor, na třetím nástupišti se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti. Na třetím nástupiště nastupujte do mezistátního vlaku Intercity číslo 1059 společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica, Split a Sofia. Pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut. The International Intercity Train 1059 to Pardubice, Brno hlavní nádraží, Přeclav, Bratislava hlavná stanica. Split scheduled departure at 5.20 pm. Now waiting platform 3. Prosíme pozor. U třetího nástupiště bude projíždět vlak, žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Prosíme pozor. U třetího nástupiště bude projíždět vlak, žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Na třetím nástupiště ukončete nástup do mezistátního vlaku Intercity číslo 1059 společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica, Split a Sofia. Pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut. Vlak je připraven k odjezdu. The international intercity train 1059 to Pardubice. Brno hlavní nádraží. Wrocław, Bratislava hlavná stanica. Split. Scheduled departure at 5:20 PM. Now waiting, platform 3. The train is ready for departure.